Pizza će da zakljudna, čolaj, sviće skeda, ze směru Praha a hlavní nádraží, pravidelně 18.58, přijel k nástupišti číslo 3, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Sádkov na Moravě, Olomouc, hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice, Staré město, Uherské pohraniště, Uherské hradiště, Ostrožská Nová Ves, Uherský ostrov a Veselý nad Moravou, pravidelný odjezd 18.59. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo přestupujte do motorového osobního vlaku číslo 12733 společnosti České dráhy ve směru Třebovice v Čechách, Rudolfice v Čechách a Blanšgrou. Pravidelný odjezd 19.14. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177, slovenská strela společnosti České dráhy ze směru Erlit a Udvánovní a Praha hlavní nádraží pravidelný příjezd 19.17, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Půty a Bratislava hlavná stanice pravidelný odjezd 19.18. Bude opožděn z důvodu zpožděného příjezdu ze sousedního státu. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Dear passengers, please excuse the delay of the train. Eurocity train number 177, slovenská strela, from Berlin Hauptbahn Wien and Praha hlavní nádraží, regular arrival 1917, which continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Úty and Bratislava hlavná stanica, regular departure 1918, will be delayed because of delayed arrival from neighboring states. Arrival and departure of the train will be delayed approximately 20 minutes. We advise passengers that the announced delay may change. Na nástupišti